A ne na 4, jenom na 2. Na 2. Takhle se, tak, Stoupni si. tak náropnej se. Tak. A dívej se na mě. Takže, mám tu milou povinnost pasovat mezi vodáky našeho nejmladšího člena. Už dlouho jsme tady tuto slavnostní událost neměli a proto mě velice těší, že můžu po včerejším dnu pasovat naši nejmladší vodačku. Stoupnout. Na vodáka! Já ho hodím do vody. Do vody. To jdeme. A protože jí to tak krásně šlo, tak má tady sladkou vodu. Blahopřejeme. Blahopřeju. Pusu. Co vy s těma punděrama tady vyvolenýma? Panděra. Jak jsme si objednali? To nemám rozčesaný, ale Natáčím. Máme, možná více. Ale už to mám lepší. jo, mám to koordináta, ale já jsem to nedělala. Ještě nejezdila na kole, ale Jako alkohol testem?